klik osa symetrie. To sami udělám tady nahoře. Příkazy vertikála horizontál za prvé teda nám slouží k tomu, aby jsme měli úsečku vertikální nebo horizontální. Můžeme ale použít také k tomu, že když já mám, řekněme, tyto dva body, jo, teď je mám zavazbený tak, že jsou vlastně symetrický podle naší osy, ale teď to teda není moc vidět, ale já když to posunu, posunu výš nebo níž, nejsou ve